Jméno je SM King a dneska vám ukážu moji kolekci skinů v Stumble Guys. Takže, jako první mám tady 2 základní skiny. Potom tady mám jeden Uncommon skin. A potom tady mám hromadu rare skinů. Dál tady máme epic skiny, jako třeba Mr. Beast skin, nebo Monopoly skin, nebo Nosa ze Spooky eventu, Jinx Spooky event, a pak tady mám hodně dalších. Teď legendárky. Tady máme Ultra Gaie, Pizza Box Jimmy, Goblin Mech, Red Panda a Medúzu. Ta je mimochodem mytická. A teď special skiny. Bolt, Jade Neon Beast, Glass Neon Beast a jako poslední Gold Jimmy. Tak, teď vám třeba ukážu emoty svoje. Mám tady Angry, Cry, GG, Haha, Happy, Hi, Cash Money, Flaming Tire, Mr. Beast, Boo, Playing Monopoly a I'm the Boss. Mimochodem tyto 2 poslední jsou taunty. Pak animace mám Victory, Set Ice Cream, Playing Monopoly, Stake Throw the Heart, I am the Boss, Beast Cracker, Spike Walls. A to je všechno. Teď Footsteps mám tady Default, Carrots, Vroom a Money Beef Case, který teďka používám. Tak děkuji za sledování, dejte odběr a like a uvidíme se u dalšího videa. Čau.